Zájem o lidovou píseň na podluží neutuchá. Platí to i pro školní mládež. Děti soutěžily ve zpěvu ve Starém Poddvorově. Zajímavostí je, že podluží má podobné přehlídky hned dvě. Protože vlastně na podluží se tyto soutěže konají dvě. U nás je to ta zpěváček podluží, ale v Břeclavě ještě probíhá další soutěž, to je tulipánek. Tak dá se říct, že ta jižní část podluží jde na ten tulipánek do Břeclavy a k nám přichází taková ta severní část toho podluží. Takže máme samozřejmě děti domácí, děti z Dolních Bojanovic, z Josefova, z Lužic, z Mikulčic, tedy vlastně z toho severního podluží. Letošní ročník soutěže zpěváček podluží byl o to důležitější, že byl postupovým, což není každoročním pravidlem. Porota proto musela být i přísná. Konkrétně máme rozdělené na tři kategorie, úplně ty nejmenší školkáčky, potom máme děti do 10 let a děti 10 až 15 let. Na ty musíme být trošku přísnější, protože Starý Poddvorov je postupová soutěž, děti potom postupují do oblastního kola, který se koná ve Veselí nad Moravou a s tam pak můžou postavit právě až do celostátního kola. Takže tam jsme trošku přísnější, tam je právě docela zásadní, aby děti zpívaly písně z podluží, protože zastupují čistě svůj region, takže budeme posuzovat, aby ta píseň byla vybrána správně, aby byla z podluží, no a pak se posuzuje, jestli si tu písničku pro sebe vybrali dobře, jak věkově, aby se nepřecenili svoje síly, tak třeba i vhodnost písně, aby tam jako malá holčička nespívala něco o Šohajovi a nějaké lásce, která vlastně v jejím věku není reálná, a pak samozřejmě přednes a intonace. V letošním roce máme 25 dětí, jsou v první kategorii ty nejmenší, tam se nám jich přihlásili jenom 5, což je pro letošní rok míň, jak míváváme. Nejsilnější je druhá kategorie, tam je jich 12, to jsou děti vlastně dá se říct z prvního stupně základní školy od těch 6 do 10 let. A poslední třetí kategorie, to jsou vlastně děti nejstarší, to jsou ty, co budou pak postupovat dál do dalšího kola, děti a píseň Slovácka, tak tam se nám jich přihlásilo 8. Podluží má skvělé zpěváčky a v dřívějších letech se mohlo chlubit mnoha úspěchy. Letos se například hodně čekalo od Sebastiana Herzána, který vloni opakovaně sklízel Vavříny. V minulém roce jsme měli vlastně vítěze zpěváčka podluží, který se vlastně umístil mezi 10 nejlepšími ve soutěži dětí a píseň Slovácka. Postoupil do toho moravskoslezského děti a píseň, tam se taky probojoval do té zlaté desítky, takže se zúčastnil vlastně celostátní soutěže, která probíhala v Brně a tam byl mezi zlatými 10 zpěváky. Několik let zpět už se nevybírá jenom jeden ten zpěváček, který je vlastně zpěváčkem toho roku, ale vybírá se takzvaných 10 zlatých dětí, které vlastně vítězí. Mezi vystupujícími byli ale i takoví, kteří teprve se zpěvem začínají a před větším publikem stáli poprvé. Takovým se lecos odpustí. A já bych jim chtěl popřát, aby se jim dobře zpívalo, i když teda počasí venku hlasivka moc neprospívá, ale věřím, že nám tady zaspívají krásné písničky. Děcka, které neuspějí, tak nic si z toho nedělejte, vyhrajete určitě všichni. No určitě se odpouští, když nezvládnou nějakou jako trému, nástup třeba na cymbálku, je to pro ně první velké, nejsou vždycky všichni zvyklí zpívat s cymbálkou a před tolika lidma, takže když se někde zapomene a primář mu musí dvakrát ukázat, tak to není žádná jako pohroma, za kterou by se jako nějak strhávaly ty body, protože opravdu je to pro ně výjimečná situace, že musí zpívat před tolika lidma. Ač by se mohlo laikovi zdát, že táhle písně podluží mohou dělat malým dětem problémy, není tomu tak. Jako i v jiných oblastech platí to, že s čím dítě vyrůstá, tomu přivyká. Každý ten svůj region má své, i ty děti jsou odmala vedeny k určité technice toho zpěvu.
A když to srovnáme třeba s Brodskem, kde ty děti jsou naučené třeba zpívat hodně hlasně a mají to posazené v krku, tak ty písničky jsou samozřejmě o to rychlejší a naopak děti s technikou, kterou se učí zpívat jako na podluží, by nebyli schopni zaspívat ten jejich region a děti vlastně z toho regionu by horko těžko tohle technikou zpívali písně z podluží. Ale ono se říká, kde ty děti vlastně se narodili a jakou technikou zpívají, tak jsou schopné ty písničky své jako rodné jako zaspívat dobře. A kdo tedy porotu zaujal nejvíce a koho porotci poslali reprezentovat dále? Do oblastní soutěže Děti a píseň Slovácka, kam se postupuje jen v nejstarší kategorii, budou na konci dubna ve Veselí nad Moravou zastupovat podluží Sebastian Herzán ze Starého Podvorova, Julie Molnárová z Lužic a Nela Výletová z Dolních Bojanovic. První dva jmenovaní postoupili také do soutěže Zpěváčci Slovácka, která se uskuteční až na podzim. S nimi pojedou zpívat z podluží také zástupci druhé věkové kategorie Florian Hassel z Josefova a Anna Petrželková z Mikulčic. Všetky mosty.